Erika Taylora už představovat prakticky u nás nemusím, protože je velmi znám. Vyšly už 4 knížky o strastiplných a humorných cestách po Irsku 2 lékařů. Jednoho starého, zkušeného praktika, jednoho mladého, který právě vyšel z univerzity v Ulsteru. A je to knížka v té slavné tradici, kterou jistě znáte, onoho slavného zvěrolékaře a podobně, té anglické tradici Darrella, těch knížek, kde prostě teorie, kterou se naučí mladý člověk v tom prostředí plném obyčejných vesničanů a jejich trápení a trampot a jejich myšlení vlastně se musí modifikovat tak, aby byla prostě přijatelná těm lidem. Ten vesnický lékař je psycholog zároveň, ale i mecenáš, protože tam jsou velmi chudí lidé, odehrává se to v 60. letech, kdy ještě Irsko bylo nesmírně chudé. Ta zábava a medicína nejde zdánlivě moc dohromady, protože tam ti lékaři jsou voláni často v noci k akutním případům, jsou to někdy i tragické případy, a přesto je to knížka nesmírně humorná. Je humorná proto, protože je plná takové robustní radosti ze života, z těch všech absurdních humoristických vlastně situací, ke kterým v tom Irsku neustále dochází. Irové podobně jako Angličané mají svůj humor, trošku jiný než Angličané, nicméně mají v té zemi, kde pořád fouká, prší, je pod mrakem, je tam hrozně vošklivo a ještě tam byla velká chudoba v té době. Je možná tento humor právě takovým lékem proti tomu strašlivému počasí a těm podmínkám, které v Irsku byly. Irsko bylo poměrně chudé také, protože mělo hodně dětí a bylo poněkud přelidněné. A z Irska statisíce lidí emigrovali tehdy. Nicméně je to knížka, která potěší, je to už 4. Ta první se jmenovala Doktore Fofrem jde o život a druhá se jmenovala Doktore Teď to chce klid. A tato vánoční se jmenuje Doktore Šťastný a veselý.